Vítěz zavede velice celou a podotková a tak si se jde Šovičan zvejde a pěkný čas prostě zvejde. Thank you.
první čas berou hráčky českého rodu.
takový čas slavě český rok. No a protože se nám Arena Sparty hezky zaplňuje, tak nás tady víče, že zkouší hitrový dneska s tou, takže pozor na nedrží. Něco v rukách, tak vím, že dneska. Thank you.
Zdravotní ulice rozhodne o tom, jestli už dnes budeme znát vítězky. Tedy dnes je budeme znát určitě, jestli už teď to tím se to budeme znát. A nebo jestli se dostane ještě na druhé pohledy ulic. A na ten první důležitý balón, jak se říká, byl na svou stranu právě děvčata z Vršovic. Připomínám, že průběžný stav v finále první a vidí, že je 3-4, je prospěch Vršovic. Neúspěšná spolupráce s předním půlku byla napravena teď 8-8. Thank you.
Korona se odkládá, my se podíváme ještě do druhých hodnotných dvojice.